Dobrodruzi, to jsme my. Společně objevujeme svět, poznáváme, ochutnáváme a zkoušíme nové věci. Pája je vystudovaný lesník. Má rád dobrou hudbu, kytaru, leze po skalách a rád se baví s lidmi okolo. Je to skaut a nebojí se občas i trochu pracovat. Poslední dobou se taky učí fotit. Klárka se ráda směje, zpívá a tančí. Baví ji tvořivá a hravá práce s dětmi a největší radost jí udělá, když může s rodinou a s dobrými přáteli vyrazit do hor, na vodu nebo sednout k táboráku. Tento rok jsme se rozhodli vyrazit za společným dobrodružstvím do Zambie. A to na celý rok jako dobrovolníci. Zambie je stát v Jižní Africe s krásnou a bohatou přírodou. Život v této zemi ovšem není jednoduchý. Zambie patří mezi nejchudší země světa. Ekonomická situace se stále zhoršuje a 42% obyvatel žije v extrémní chudobě. V zemi je špatná infrastruktura a zdravotnictví je pro lidi obtížně dostupné. Kvůli chudobě rodičů nebo jejich úmrtí, často zapříčiněným neléčenými nemocemi a hojně rozšířeným virem HIV, je 15% dětí podvyživených a mnoho jich končí na ulici. Stejně jako děti u nás, i děti v Zambii mají právo na vzdělání, podporu, ochranu a důstojné zacházení. Proto vznikají střediska, kde jsou lidé, kteří dětem z chudých poměrů věnují svůj čas, blízkost, energii a lásku. A proto tam jedeme i my. Mít je rádi, hrát s nimi hry, učit je novým znalostem, tvořit pro ně druhý domov a stát se tak dobrými druhy na jejich životní cestě. Zapojte se do našeho projektu cestou, která je vám nejbližší. Držte nám palce, pošlete nám hezkou myšlenku, ozvěte se nám nebo se za nás modlete. Sledujte nás na internetu a sdílejte naše příspěvky. Podpořte náš projekt finančně. Využít můžete veřejnou sbírku Adopce na blízko na darujme.cz nebo se můžete ozvat přímo nám. Veškeré náklady, kromě ubytování a stravy, si hradíme sami. Vybrané peníze nám pomohou zajistit zpáteční letenky, víza a pracovní povolení, očkování, malé dary a pomůcky pro děti a potřebnou pomoc místnímu středisku v Zambii. Staňte se dobrodruhy a vyražte s námi do Zambie.